Dámstvo a panstvo, vítám vás u naší kočičí verze Assassin's Creed, kterým je Stray. Máme tady již 9. epizodku a jak to tak vypadá, zase dneska budeme tak trošičku proti zákonu, protože posledně jsme ukradli atomovou baterii a dneska se budeme muset nějakým způsobem proplížit skrze tenhle zátah. Zároveň jenom taková maličkost, protože mě to zase načetlo kousek zpátky, ta bunda tady stále levituje a přemýšlím, jestli to není záměr pomalu. Nicméně zpátky k věci, protože máme před sebou nějakou půl hodinku, tak abychom se trošičku posunuli. Chci se omluvit, pokud vám posledně přišlo, že jsme se příliš jako nedostali daleko, protože, jak jsem řekl, občas se prostě člověk musí pohybovat na tomhle místě a řešit tyhle věci a potom se zase přesune dál. Teď, já nevím, jestli mě nechají projít, jako můžu to zkusit. Tadam, tadadá. Dobrý, no, kočku všichni nechají projít, kočka je naprosto nenápadná. Tak, jo, tady jsou žaleti sentinelové, myslím, že těmhle se říká sentinelové, no, tady tíhle boti, co to tady skenují. Takže musíme se proplížit, tak, dobrý, pohoda. Nesmím to uspěchat, protože já vím, že v minulý epizodě jsem na chvilinku, já jsem tak docela spanikařil, nakonec jsem to proběhl. Ale ukázalo se, že to není až takový problém. Naštěstí, ale to neznamená, že bych to takhle chtěl vést vždycky. Zároveň už chápu, proč tady všude byly ty bedínky. Protože nám to zatraceně pomůže. O, pozor, tady někdo. Ten bot to tady střeží. Teda sentinel. Dobrý, už se otočil, můžeme jít. Můžeme pokračovat, pohodička, tady do bedny. Hop. Nic si neviděl. Dobrý. O, kurva, tady ma nejde projít. Počkej, tady byly ještě jedny schody. Tak, tady to proběhnu. A kde byly ty druhý schody? Tady jsou nahoru, takže na druhé straně. Asi jo, to já to možná budu muset nějak přeskákat. Takže, já tam nevidím. Do píči. Tak já nevím, jsem blbej. Nebo blbě navedený jenom. Někde byly druhý schody. Tady jsou jedny, to víme. Dobře, to najdu. To nějak zmáknu. Jo, tam jsou na konci, já už je vidím. O kurde, tyjo, co s tím botem teď? Možná to zmáknem, možná se otočí. A ten se neotáčí ani náhodou. Tidle se pohybují. Dobře, teď tam projel. A co jako teď? OK. Nic nevíš. Pomoc, ježiši, kočka v ohrožení, jdou po mně. A do prdele, no tak teď jsem v řeti. Sorry, Hoši, nestřílejte po mně. Tolik k tomu, že to chci brát ve stealthu a správně. Já fakt nevím, kudy jsem měl jako jít. Ale dobrý, no, jako nepřišli na mě, ku podivu. Jak to tady skenuje ještě na tu dálku, to mě poser. Dobrý, už to vzdal, pohodička. Clementine, máme tady menší problém. Halo, Clementine? Kurva, kde je? Kde zase je? Je tady? To piči, ona zmizela. Ne, ty možná ji sebrali. No, to se klidně mohlo stát. A nebo, počkej, možná bude nahoře, tady je žebřík. Ukaž. To piči, ona tu nikde není. Ježíšku na křížku, no dobře no, tak to je opravdu geniální. V tom případě bychom si měli podívat třeba na ten board, třeba tam bude nějaká zpráva. Clem? Tím myslí asi Clementine, Jo, Clementine tady není, to jsme si všimli. Co to je? Vypadá to jako nějaká zakódovaná zpráva. Budeme si zase muset hrát na detektivy, abychom zjistili, co se jí stalo. Podívej, no výborně. Pro B12 a kočku. Odpověď leží v mých věcech a pak jsou tam 4 symboly. A podepsáno Clementine, podívej. Jo, já už chápu. Dobře, a vypadá to, že je něco v nějakém květináči, potom nevím v čem. Potom možná, jo, jedna je ta lávová lampa, co se mi posledně líbila. Dobře, to myslím, že zmáknem. To by neměl být takový problém. Něco je v nějaký kytce, tady ta lávovka by nám taky mohla pomoci. A počkej, tohle je možná jedna z těch věcí.
Ukaž to, inspektní to B12. Jo, mé senzory můžou detekovat nějaké neškodné chemikálie, které jsou v plynném stavu. Nemůžou znovu stvořit uklidňující senzaci, co si vzpomínám. Stejně jako já, kompanioni nemůžou cítit. Tak přemýšlím, proč si tady tohle vzali. No. Jo, jasně, tam mají skrytá zpráva pod tím kontejnerem. Říká, já jsem, jo, vlastně máme první část zprávy, musíme najít ještě zbytek. Tady může být další někde, v té kytce třeba? Ne. Dobře, musíme najít lávovou lampu, jedna je tady, ale... Třeba to není ta jediná, mám pocit, že nahoře byla taky jedna. Musíme se podívat. O, ta kočka kocoure, tak děkuji. Možná tady? Nope. Počkat. Zase špatná lávová lampa. Jo, další věc. Inspektuji. Jasně, tady tenhle drahokam má střední cenu a nízkou puritu. Tím by se asi dalo brát jakože kvalitu. Nicméně o záře se zdá, že je přidaná uměle. Dobře. Možná to funguje jako maják, protože abychom to našli užitečným. Bingo, je tam zpráva. Aha. Blazer. Jasně, ona je s Blazerem. To je ten, co nám pomohl do té nekokorporace. Ten cápek, co měl toho bombera a zlatý řetěz. Teď už musíme jenom zjistit, kde jsou. Máme dvě zprávy, někde v těch kytkách, tyjo, ještě jedna zpráva. A co je tady toto? Inspekt? Tam je B12, našel jsi něco? Nic nevidím, jsi si jistý? Nejsem si jistý, já si myslím, že něco tady bude. Nic tam není. Hej. Dobře, určitě. Hele, když kočko kocour říká, že tam něco bude, nebo neříká, ale když si to myslí, tak určitě tam něco bude, ale pořád je tady někde ta kytka, určitě. Já, počkej, lampa. Se srdíčkem, no jistě. Nemám tušení, co tady tohle je, ale ta záře je úžasná. Tři tečky, jasně, tři tečky. Promiň, byl jsem jinde. Jo, ty jsi do toho zahleděl, co? No jistě. Ani jsem si nevšiml té zprávy tam. Říká, že jsou v nightclubu. Jasně, s tímhle už bychom tam mohli jít upřímně. Ale oni budou chtít, abychom našli ještě tu zprávu v té kytce. Ruci prdela, jak mě se líbí ty beaty, co tady jsou to. Inspektní počítač. Našel jsi něco? Nic nevidím, jsi si jistý? Jo, chápu, no, takže já si to můžu prohlídnout, ale to není to správný, my už potřebujeme jenom tu kytku někde. Tady. Ne? To není ono? Yeah. Ty beaty jsou tak psychedelický, jo. Já se to budu muset potom někde sosnout a pouštět si to před spaním normálně. Ne, že by to bylo vyloženě... možná tady? To je ale divná věc, kterou člověk může mít v apartmentu, v bytě. Je to snad, jak kompanioni vidí lidi, jakože... jako figuríny, co mají kužel na hlavě, děláš si prdel ze mě B12, no tak. Haha, to je trošku směšný, ty jsi směšný. Tři tečky. O, podívej, něco tam je. Výborně. Jasně, come to nightclub. Výborně, máme to celý. Přesně tak. Jsem s Blazerem, přijď do nightclubu. Oh, jistě. Hlavně nesmí zapomenout nějaké ty penízky, ať si pěkně zaplatíme nějakou tu kočku. To znamená, že budeme kocourem. Oh. Nebo budeme bisexuální kočka. Výborně, kapitáne kočko, děláš si mě prdel B12, já nejsem žádný kapitán. Nebo poručík, ježíš, já jsem řekl kapitán, je to poručík, pardon. Nicméně, pojďme ji najít. Nemáme příliš času, souhlasím, já se tady vykecávám jenom pro to, co ty říkáš. A teď se musím nějak vrátit zase přes ty sentinely do píče. No. Jehehe. Jehehe. V pohodě, pane sentinel. Vůbec mě neřešte. Počkej, možná to můžu vzít. Jo, já to můžu vzít tudyma. Tak. Dobrý, možná se skočím. Yes. O, ano. Tady taky se skočím, tak pohoda. Dobrý, to bylo jednodušší. Ne, to prdel, já nechci být zastřelen. A kočka v ohrožení. Ne.
Dobrý, a oh, ježiši, už střílej, to prdele. Utíkám, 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 nashledanou, já jsem tady vůbec nebyl. Tak, dobře, teď musíme zjistit, kde je nightclub. To bude určitě nějaký velmi dobře osvětlený místo. Jestli to nebude tam, kde byl ten vyhazovač, ten bouncer. Zdravíčko. Zase levitující bunda, to prostě, to se nikdy nezmění. Tak, tohle by mohl být nightclub, co? Dobrý den. Pane bouncer. To není pro tebe, běž pryč, ale já mám... no, tak nic, tak možná se tam musíme proplížit. Tohle vypadá jako rámen. Možná třeba nějaký zadní vrátka, nebudou tady? Hej mistře, ty zametač, co hledáš tu fifi? Nepustíš mě do nightclubu? Je to těžká práce čistit ulice, jenom proto, aby je ostatní zase zašpinili. Nicméně, takhle to prostě chodí. Docela jako vyrovnaný přístup. Nicméně, surgery, jakože... Chceš mi říct, že... Tady uvnitř provádíte operace? Tam bych nešel ani kdybych za to měl dostat zaplaceno a mělo by mi to vyléčit rakovinu. Kterou nemám, doufám. Dobře, nightclub. Hledáme nightclub někde. Zjistili jsme, že tady tohleto není, teda nejspíš, protože mě tam nechce pustit, takže zkusíme to tady trošičku oběhnout, já se omlouvám za tohle zdržení, asi tam je nekokorporace, to jsme špatně, takže zkusíme pokročit dál, tady je obchod s oblečením, tady je... Co tady je? Ho. Co tady tak může být? Vzpomínka. Tak jo, no. Trošička lóru přece neuškodí. B12, já to nevidím. Sentinelové byli určení proto, aby chránili lidi. Bojovali s kriminálem a udržovali pořádek. Ale jakmile se život stál těžším ve městě a začaly se objevovat skupinky, Sentinelové se rychle stali psysky silných. To je ale zajímavý. Byli perfektními nástroji, aby udrželi město pod kontrolou. Poslušní, nekladli otázky a byli neúnavní. Dokonce i po konci lidí se jim podařilo udržet kontrolu. Kurva, vždycky na hlídce. OK, no, tak to je pěkný další vzpomínka, ale to mi asi nepomůže, tady sice, no tady nemůžeme nic zaškrábat. Kurva, kde je ten nightclub zase? To bude blízko někde, možná, počkej, tohle je bar, nebo ne? Ne, tohle je kuchyně, jsem zase špatně, tam už jsem byl, ale asi to nebylo v záznamu, mám pocit. Možná, tohle vypadá jako nightclub. Ne, to je jen ten bar. Ale možná tady budou, jakože nightclub a bar je v tom nějaký rozdíl, jakože hypoteticky být nemusí. Hello? Jste tady? Nejsou. Zase špatně. Tady je Simon, myslíš si, tohle nakonec je teda nightclub, ale vypadá to, že moc nepouštějí dovnitř, jakože nikoho, a Simon řekl, že se dá dostat zadem někudy. Kurdy, jak musíme na to přijít? Kdo mi pomůže dostat se zadem? No jo, a kde jsou dveře? Přeložit. Pokud se díváš po někom, kdo by si chtěl popovídat o poezii, žiju za výtahem. Bonobot. Počkej, já mám pocit, že to je ten, co vůbec nemluvil. Asi protože my jsme mu neukázali žádnou poezii. Dobrá, zkusí... tohle vypadá jako ta správná cesta. Pane, nahodíte mě do nightclubu náhodou? Pane? Hello, pane? Výborně. Ale jak pak se dneska daří? To jsi mi toho moc neřekl, tak děkuji. Dobrá, zkusíme to... jak to tady zkusím prolézt. Zdravíčko, pane. Hej, jak ses tady dostal? Chceš s náma zapařit? No jasně, ve mně dovnitř.
No tak, skoč dovnitř a dej si drink, jojo, bude konečně mlíčko. Dobrý den. Poprosím jednu sklenici mléka, kvalitně prochlazenou. Bude potřeba, protože Kočko Kocour právě přišel na scénu. Je na čase to tady rozjet. To jsou beaty. Nezapomeňte na můj kvalitní taneček. Nic lepšího prostě neumím. Tenhle vypadá hodně zastaralé, tyjo, takové CRTčko. Výborně. Nicméně, nejsme tady proto, abychom celý den propařili, jsme tu proto, abychom vešli na stage. No, konec píčovi. Ups. Pardon. Dobře, třeba to vyjede nahoru. Já vůbec nevím, co to dělám, já jsem na to náhodou skočil. A napadlo mě, no možná to bude ta správná cesta. Tady má asi ne, takže možná tudy. To píči ani tudy. Hej, kam jsem se to dostal? Jejda, sorry. Kámo, to jsou mi beaty tady. Jo, jasně. Jo, takhle to funguje. Já to musím nějakým způsobem sundat tady, asi abych pokračoval dál. Jo, jasně, no. Vypadá to tak. Tohle budeme muset nějakým způsobem asi urvat, nebo z někoho tady vyrvat páčku, jak to tak vypadá, kurva, to je party tady. Nevypadá to, že by tady byla nějaká jiná možnost, co? Jsme tady úplně uzavření. Dobrá. Dáme si to znovu, pane. Jak? Třeba to urve ten cápek nakonec. Už to bude srát. Co říkáš, urveš to? Budeš nasranej? No tak už to sjelo po třetí. Do prčic. Oh, já jsem tady ukradl drink. Dobře, no, to určitě nějak bude potřeba využít. Pane čištník, můžu poprosit o nějaký mlíčko? Jasně, VIP je zavřený. Asi protože tam budou přesně, no jasně, no. Je to rezervované pro Blazera, no. Znamená, že já bych se tam mohl nějakým způsobem dostat. No, jsou tam parchanti, ale... Jak se tam mám do prdele dostat? Neporadíš mi? Jasně, znovu vítej, jo, nějaké komplejny o holodancerech, protože... nějaký idiot si myslel, že je strašná sranda ukrást páčku, kterou já přesně hledám. Chceš drink nebo něco? Ne, já chci tu páčku někde. Takže počkej, někdo možná ukrad tu páčku. Ty to asi nebudeš. Dobře. Musíme někomu tady určitě vrazit ten drink a vzít od něj páčku. Jasně, spousta keců, bla, nemáš páčku. O, on má páčku v ruce. Jasně, nechtějí tě pustit do VIP, tak si jim ukrad páčku, v pohodě. Když mi dáš drink, tak ti dám tady tenhle, tuhle blbou páčku. A já jeden drink zrovna mám, příteli, naval tu páčku. Jasně, díky za to. A já konečně to tady zvednu a můžu pokročit, ty vole, to je puzzle vedle puzzle tady toto. Tak, šup s tím nahoru, výborně, a tady, tak. Vzhůru, DJ, vypuzně do nebes. Dělej, zatáhni za to. Jak se mi to líbí, tak, pohoda. Relativně chvilinku mi to sice trvalo, takže se omlouvám za ty střihy, ale, ups, bacha tam dole. No nicméně, zmáčkneme tady tohle tlačítko, očividně můžeme. Pěkný. Hlavně se nezabít. Pohodička. Jo, ha. O kurde. Kam mám jít zas? Ježiš, tady je více těch tlačítek. No tak to zase bude. Aha. Tak to mi nepomůže. Zkusíme tohle. To už mi vůbec nepomůže. Zpátky s tímhle dolů. O, tohle vypadá docela schůdně.
Tak, tady. Kurva, Blazer právě odešel, do prdele, moc mi to trvalo. Dělej, kočko kocoure, jsme mu v patách. Šup, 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 dolů, tak, odcházíme. Blazer, kde seš? A do píči. Dva ptáčci s jedním kamenem. Nejsi tak chytrá, jak vypadáš, malá kočko. Nicméně, tohle není osobní. Biznis je biznis. Ty jeden hajzle. Biznis jsou peníze. A já si cením peněz více než přátelství. To seš pěkný hajzl. Jsou vaši. A? Cože? Jo, oni tady... A do prdele. Ne. Oh. OK. Už jsem si myslel, že jsem vážně kaput, že mě to loudne, ale... No, dobře, ale byla součást. Hele, to může rozhoupat. To jo, ale já nechci spadnout do vody, se utopím. Hop. Dobrý, jsme na útěku, ty vole, útěk z vězení tady tohle. O, do píče, to ještě že se nějak nepropadlo, že to nespadlo dolů. Dobrá práce, kočko kocoure. Nicméně... No, pěkný, pěkný, ty vole. Zasranej Blazer, já jsem mu nevěřil už od začátku. Nicméně těma dveřma to nepůjde, protože dole je pletivo a i přesto, že to bychom to mohli vzít vrchem, to pletivo nám určitě bude bránit, že ano? No jistě, jsem si myslel, že to tak bude. Dobrá. Myslím, že to zmáknem i bez toho, tohle se pěkně otočí, tenhle trámek. Skočíme na tenhle a no výborně. Krásná práce, kamarády. Hlavně se nenechat zastřelit těmi sentinely. Dobrý, jo, tak jsme vdali. Kdyby jsme náhodou nevěděli, tak jsme právě ve vězení, dámstvo a panstvo. Kdybyste si náhodou nevšimli, tak hra nám to pro jistotu ještě řekne. Nicméně tady někam pokročím, tak... Dobře, to je zajímavý, že se to takhle posunulo z ničeho nic. Stane se to znovu, když na to jako vejdu. Třeba... zaujímavý. A to myslím, že stačí. Já jenom potřebuji už nějak se skočit dolů. Nějak. Máme ještě nějakých 5 minut plus minus, protože já jsem chvíli bloudil v tom klubu. Dobrý, vypadá to, že jsme na tom správném místě teď. Ne, už se to potápí. Dobrý. Pohodička, jo. Nevím, nechápu, proč se stresovali lidi, jako to bylo úplně v pohodě. Tak, ukáž, jak to vypadá tady. Tady někdo má stroboskop nad sebou. Aha, tenhle sápek je úplně v řiti. Ježiš, to je strašný hluk z něho. Ani ho osvobodit asi nemůžu. To je mi líto, pane, já nemůžu nic udělat. Navíc, já na sobě nemám B12 dávno. Já jsem kokor, já jsem se toho doteď nevšim. Tak, kudy dál? Asi tady nahoru, tak, dobrý. A tam už vidím, jak tam hlídkuje někdo. Vidím tam to sledovací pole. To nejhorší z nejhorších, protože jakmile mě objeví, tak po něj začnou střílet. No jistě, už tam čumí ten hajzl. Tak jo, no, zkusíme ho nějak obehrát asi. Jo, počkej, tady je nahoře další. Já to budu muset zjít spodem. No jasně, já budu muset počkat, až on přijede. A nebo? Ne, teď je moje chvíle, chvíle je teď. Hop. Tak, dobrý. Úplně v pohodě. Potichoučku, pokračujeme. Tady něco zajímavého? Ne.
Dobře, rychle, než se vrátí ten parchant a se schovám sem rovnou. Doufám, že nepřijede někdo z jiné strany. Jož, jak to vypadá? Jo, jsme cool. Pak to vezmeme po schodech nahoru. Dva ty beaty, jak se to rozjíždí. To se mi líbí, pohodička. Takhle si to přesně představuji, tak. Jaha, tady mi to k hovnu. Co si mohl myslet? No, není. Já můžu vyskočit tam nahoru vlastně. Tak jo, musíme počkat, až tenhle zase odejde. Dobrý, jdeme na to, dám slovo. A panstvo? Já vím, že to dneska opakuju příliš, ale... Já si prostě nemůžu pomoci občas. Občas prostě cítím, že to musím zopakovat. A Clementine. Přestaň se modlit a mluv. Hovoř. Já ti nerozumím. No, protože nemám B12, která by mi to přeložila a ukazuje mi prstem. To znamená, že něco tady můžu udělat. Ale přes tohle neprojdu, tam je sklo. Ajajajaj. Možná tudy? Ježíš, to je bordel. Hrneček, na zem to musí. Všechno na zem, nelíbí se mi to. Můj kočičí mozek tohle prostě nepřijímá. Co to je za obří chmíří? Jo, to je pavučina, kruci prdel. V oknem můžu určitě jít. Pěkně hnusný vězení, tyjo. Tam už hlídku i další, no tam určitě poběžíme. Tím jsem si zcela jistý, dneska to sice nebude, ale v příští epizodce, to bude útěk z vězení, tyjo. Kam se hrabe nějaký jebnutý seriál? Tohle je mnohonásobně lepší, jo, jasně, tady jsou klíče. Tak jo, no, dám z toho panstvo, vezmeme klíč. Tak. No a osvobození Clementine si necháme na příště, no. Já doufám, že vám to zanechalo pořádný cliffhanger, protože takhle já to mám nejraději a není nic lepšího, než když už vezmete ten klíč, tak doslova se takhle na ní podíváte a pustíte ho. Nicméně dám z toho panstvo, já doufám, že se vám tady tato možná trošku kratší epizodka líbila. Jako obvykle budu rád za všechny vaše lajky a komentáře, dislajky a samozřejmě, když budete tento kanál odebírat, to mi pomůže v podstatě asi nejvíc. Pak ještě, pokud se nudíte, můžete nakouknout do popisku videa, tam najdete nějaký ten odkaz na další různé platformy, na kterých fungují, takže to neváhejte omrknout samozřejmě. No a pro dnešek všechno, takže já doufám, že jste si epizodku užili, zatím se držte a uvidíme se zase u dalšího videa.